Tak, ahoj. Takže vítám vás u dalšího dílu sledování. Pořadový dům. Je to po delší době, asi po 3-4 týdnech. Nedělali jsme žádný nový video, protože my jsme toho moc neudělali, nebo jako nějaký velký změny tady neproběhly. Ukážu vám jeden zlepšovák, který jsme udělali. A tady vidíte, už je tady ta travička krásně zahojená. Tady ten je růžek. Tak já ukážu ten zlepšovák. Takže to vám takhle jako... Takhle také dolů. Zmáčnu tady na čudlík. A už začíná. No, taky to vidíte. To je normálně hadice s postřikama. Ne, postřiky, jak se to říká. Rozstřikovač, no. 3 rozstřikovače, který jsme tam napíchli. Takže víceméně jenom tady otočíme kohoutek a voda se hrne. No. Jsme to měli jako v plánu, že bychom nemuseli pořád chodit okolo baráku. Protože musíte si uvědomit, že v Thajsku se musí zalévat každý den. Jako každý den. Tady není jaro, tady není zima, tady není podzim. Tady je prostě pořád léto. Takže když se to nezalévá každý den, tak to prostě uhyne. Takže jsme vymýšleli, jako, jak si ulehčit život. A že my se ráno zbudíme a jenom otočím kohoutkem a jdu dělat snídaní. No. Takže takhle. Je to takový jako zlepšovák. No. Co se zavřel? Máme to vlastně v plánu udělat i na druhé straně. Ale ta druhá strana není to dokončený. Tady vidíte naložená hadice. A to jenom takhle otočíme, abyste jako viděli, jak to bude vypadat. Máme nahoře, no, bude to tady také stříkat, no. Ale já vám to nechci ukazovat, protože to není hotový. Takže... Tak, no. Je to připravený, my jsme to chtěli dneska už nějak dokončit, ale protože nakonec jsme... no prostě to nějak nevyšlo, časově to nevyšlo. No. Tady vidíte rajčata. Rajčata jsou tady. Rajčata. Jinak tohle to je limetka. Jo. Co tady ještě dáme? Tráva je posekaná, jo. Vidíte, je pěkně posekaná. Tady je šák na prádlo. Jinak tak nějak už jsme se srovnali s tou změnou. Už je to taková pohoda, no. Máme ráno vstanem do práce, už jsme jako našli takovou jako nejrychlejší cestu do práce a z práce, takže už to není taková jebačka. Takže víceméně přijdeme domů a máme čas, děláme večeři, zajdeme do posilovny, no, tak no. A o víkendu takhle už jsme, protože už jsme tak nějak se zabydlili, takže ty víkendy už nemáme takový nabouchaný, no, takže jako v pohodě si tady projdeme okolo a nebo si lehneme tady na obejváku. A vlastně ukážu vám teď nějaké novinky zevnitř, které tady máme. Já jsem trochu ospalý, jo, tak se omlouvám, jako jestli můj hlas je pomalej. Protože jsem se teď jako nadspal, když jsme se navečeřili, jak jsem takový jako zpomalený, no. Jednu novinku mám tady jako velkou. Tady je Patra, ahoj. Ahoj. Tak ta jedna z hlavních novinek je nové kolo. To kolo je moje. Patra má kolegyni v práci a ona a její celá rodina jezdí na kole a oni jakože jsou jako nějaký fanatici cyklistický. Mají spoustu kol a
No a oni měli jako nějaký horský kola, měli trekkingový kola, měli i nějaký jako závodní kola, jako berany. No a takže se toho chtěli nějak zbavovat, nebo to prodávali. A že to nabídla Patře, prostě je to kolo z druhé ruky, ale prodali nám ho za poloviční cenu. Je to fakt dobrý kolo. Je to v podstatě podobný kolo, jako mám doma v Písku. Má to tyhle ty kotoučové brzdy. Má to brzdy Shimano, přehazovačku to má, jo, má to tady kotouče. No, prostě standardní. A má to jako odlehčený rám, takže se s tím jako fakt se s tím dobře jezdí. No. Byl jsem překvapený, no prodali nám to za poloviční cenu, takže ta cena fakt jako byla dobrá. Na to, že to je z druhé ruky a na tom kole se moc nejezdilo. Jo. Já jsem to fakt zkontroloval, oni nám to dali na víkend, nám to dali jako na zkoušku, tak jsem s tím jezdil o víkendu, tady kolem dokola a nenašel jsem žádnou závadu. No a v pondělí jsem jim poslal peníze, no. Takže mám kolo. Patra teda jezdí se mnou na kole na té herce, no. Ta herka. Stačí to. No. I talk about bicycle. Takže vlastně teď o víkendu ráno vstaneme a jedeme se projet, no. Takže prozkoumáváme okolí na kole, což je super. Brzo ráno je teď teda začíná být horko, takže musíme stát trochu dřív, aby jsme se neupekli na slunci, ale jinak to kolo je fakt super. No. Mám z toho radost. No. No, koupili jsme si blikátka. No, blikátko. takže večer je to v pohodě. No, tady další věc je balón. Ne, ten má jako yoga míč, ne, to se na to také dá sednout. Je tady trochu nepořádek, no. A tady si se všimli ten stůl pracovní, jsme takhle ohnuli o 90 stupňů. Jo. Že to zabere to méně místa a je tam větší prostor pro židli, jo. Že když tam si sednu, tak mám tam víc místa. No, a vlastně tu další novinku, kterou máme, je tenhle prostor vedle záchodu. Koupili jsme poličku, no, prostě takovou jako polici šuploma, no, se otevírá. No, jsou tam nějaký čaje, nějaký nádoby a takový věci. Je to vlastně taková zóna suchá zóna, jakože tam jsou jako suchý čaje a tak. A tady jsou nějaký alkoholový, jo, tohle je jako další skřínka, tady jsou nějaký čaje. A tady nějaký, no, tady je myš. No. A takže to je taková jako zóna, když si udělají čaj, nebo tak. Jo, Patra říká, že bychom tady chtěli nějaký světýlko malý, no, nahoru. No a jinak, tohle je další novinka, kterou jsme si koupili. To možná to poznáte, je to odšťavňovač. Máme ho teď zatím jenom týden, takže je to taková čerstvá novinka tady, kterou jsme si pořídili. A je to super, no. Děláme si džusy každý ráno. Vám ukážu v lednici. No, kuchyně pořád provizorní, no. To jako, vidíte lednici, tady je spousta ovoce, zeleniny, jo, banány, všechno možný je tady. Takže to pak, když se ráno vzbudíme, tak to nahážeme do odšťavňovače a uděláme si čerstvý džus a máme to jako takovou hodnotnou snídaní, no. No a teď vlastně ten kroužek, protože ta kuchyně, jak jsem říkal, je taková hodně provizorní, tak jsme to vlastně jakoby trochu odlehčili, no. Že vlastně tohle používáme na nápoje a kuchyni, no, když si chceme něco připravit, nějaké jídlo.
Jinak je ta kuchyně pořád, máme s tím plány, ale já vám je říkat zatím nebudu, protože to ještě není potvrzený. No. Až to budeme mít ty plány potvrzený, tak vám řeknu, co s tím chceme dělat. No. Že zatím vám nic neřeknu. No už se smívá, kolik je hodin? Je 7 hodin, bude 7 hodin do 15. Oh, they saw it last time. They saw it. Už je venku. Jinak budeme instalovat světla, zahradní světla. Tohle zatím jako je první světlo. I světla, tak ukážu. Tady vám to názorně ukáže. Světlo půjde takhle. Takhle bude to světlo. No. A tam bude jedno světlo a na tom dalším sloupku další a další. Tam budou jako 3 světla z téhle strany a 3 světla z té druhé strany. No. Takže... Ale to jsou jako zatím, my to tak zkoušíme pomalu, no. Protože to všechno spojí spoustu peněz a spoustu úsilí. Že máme na to čas. Je další novinku, která vám ukážu, je to znáte, tohleto místnost znáte, to je ta uschovaná prostě na bordel. Ale to jsem tam udělal. Jsem udělal poličky. Tady tohle je polička, tady jedna polička, tady je druhá polička. To je jenom rohová polička, tady je ten růžek. To jsou taky poličky, které jsme si koupili. No, takže to jsem naříznul tady o ten růžek, takhle. No. A také to drží jako ze spoda, to jsou taky ty hajzlíky, no. Jinak je tady, koupili jsme bednu na léky, jo, takže bedna zatím je prázdná, ale je to připravený, kdyby se, až bude mít nějaký léky, jak tam musíme dát. Další zlepšovák je držák na žehličku. No, žehlička je prostě schovaná tady, v této místnostce. Takže se to také může vyndat, jo, může se žehlit, a tak se zase zandá zpátky. No. Tohle ten držák, to prodávají v IKEA, tyhle ten držák, no. Fakt jako šikovnej držák, no. Takže jsme to vlastně všechno šoupli semhle, do uschovny. No, a to bude asi všechno. No. Takže se mějte a zase někdy příště. Tak ahoj.